jako hodnocení utkání, no, co se na tom dá hodnotit. My jsme prostě nezachytili začátky obou poločasů, inkasujeme ve třetí minutě na 1-0, v první minutě druhého poločasu na 3-0 je po zápase, jo. Takže potom to soupeř trefí na 4-0, no, zvedli jsme se až v posledních 10 minutách, kdy jsme to snížili na rozdíl dvou branek, ale bohužel potom přijdou takovýhle situace, takovýhle rozhodnutí rozhodčích, jo, takže hodnotí se mi to těžce, dneska si myslím, že soupeř vyhrál zaslouženě, ale my jsme bohužel začali hrát až za stavu 4-0. Tak my jsme samozřejmě nastupovali utkání s tím, že jsme chtěli ten zápas zvládnout tříbodově, což se nám podařilo, a samozřejmě to skóre je trošku divoký. Je škoda těch inkasovaných gólů, ale určitě střelecky jsme se prosadili a myslím si, že zápas jsme měli celkově pod kontrolou, krom říkám nějaký tý 20 minutovky, kdy jsme toho soupeře trošku nechali hrát a tím nám střelili dva góly, tak těch je samozřejmě škoda, ale jinak si myslím, že ten zápas určitě jsme měli pod kontrolou. Myslím si, že jsme zcela zaslouženě vyhráli. Tak když jsme na třetí pozici po 7 kolech, zisk 16 bodů, tak jako spokojení asi jsme, chceme se pohybovat tady v těch patrech tabulky, ale bohužel herně teďka v poslední době inkasujeme zbytečně moc branek a to nás trošičku sráží, ale doufám, že se to zlepší a od příštího zápasu navážeme na ty výkony z těch prvních zápasů, co jsme odehráli. Určitě teda ty zápasy doma jsme asi čekali, že zvládneme líp, ale říkám, dneska jsme hodně to vítězství chtěli, aby jsme se v té tabulce posunuli do té horní poloviny, a to si myslím, že se povedlo, ale samozřejmě asi o nějaký ten bodík jsme mohli mít víc. No, divoký přestřelky, no, tak to byly zápasy, kdy zrovna se to počtově tak nějak divně sešlo, jo, někteří hráči dali přednost svým zájmům. No a proto jsme horko těžko dávali dohromady ten kádr vůbec, aby jsme ten zápas mohli odehrát, jo, ale i tak si myslím, že zápas, který jsme ztratili s Motorletem, jsme měli zvládnout líp, jo, potom se trošičku podařilo jasný zápas zájem, a kdy vedeme 3-0, jo, získat vlastně až v podstatě v poslední minutě, no a ten dnešek to všichni viděli tady, co se tady odehrálo. Tak jak už jsem říkal, samozřejmě asi jsme čekali o nějaký bodík víc a že budeme na tom líp, ale ještě není konec a když zvládneme ten závěr, tak si myslím, že se můžeme posunout tam, kde jsme chtěli před sezónou být, a já věřím, že to zvládneme.